Dobrý večer při zpráv. Dobrý večer. Vítají vás Lucka Borgrigrová a Rejko Rejsek. Dobrý večer. Dobrý večer. Hlavní přehled zpráv. Bude jaro. Dítě nezmrzne. Herbář. Eko v koně. Honda. Nový cecky. A potom novej trend, děti na zakázku. A nebo místo mozku zpívá kostku. Jdeme na zprávy. Reji. Lucie. Díky novému průzkumu, který provedl humanistický úřad v České Lípě, se zjistilo, že dítě pohozené do kontejneru v zimě jsou minus 20 stupňů mrazy, tak prostě to dítě nezmrzne nikdy. Lucie? Ano. Potom nová zprávička bude jaro. Co asi tak na jaře budeme dělat, že jo? Každý si dal předsevzetí, že chceme zhubnout. Tak tady máme takovou jakoby ochutnávečku od jedné chytré paní, která se narodila v roce 91. 10.6. Ano, tak podobně. Mm-hmm. A má takovou zvláštní dietku. Má takovou zvláštní dietku, kde strčíte si jídlo do úst, pomalu ho koušete, na malinký kousílínečky si to nařežete, když máte rejži, tak každou rejžičku, každý to zrnečko úplně pomalu a každý samotný tu rejži a věřte tomu, za měsíc máte 20 kilo dole. Dobrý. Další zpráva. Ekologická stanice, která chová koně, má nový reklamní slogan. Zní Eko koně! Lucie? Ano, Reji, to bylo moc hezké. Děkuji. Potom, když už jsem byla u toho jara, tak bych vám chtěla moc říct, že ptáčci začnou zpívati a květy rozkvétati. Takže co takhle se vydat nové studenti? Je to spíš pro vás na nové herbáře, abyste měli hezký herbáře, tak různé bylinky, udělat si krásnou koženou knížku a všechny ty bylinky si strkat do toho herbáře. Reji? Ano. Máme tu takové menší bulvární okénko. Známá televizní hvězdička Tereza Šimíčková si nechala udělat nové cecky, protože měla zdravotní problémy. Když běhala za muži, což bylo docela často, tak jí ty její prsíčka bouchaly do bříška a potom jí to bříško bolelo. Takže se zcela nedivím, že Terka si nechala udělat nové kozičky, protože s těma starými by už žádného nového chlapa na třetí dítě nesehnala. Lucie? Ano, když už jsme u těch zprávyček od celebrit, tak bych vám chtěla říct, že Kamil z firmy Honda mu končí smlouvička, takže bohužel už bundy Honda vyrábět nebude. Takže kde si budeme kupovat bundy, toť otázka, Reji. Další trošku bulvární zprávička je, že známá česká zpěvačka Janila Šilhánová si našla nového partnera. Tají svůj vztah už prý rok a zjistili jsme o jejím partnerovi, že on má místo mozku zpěva kostku. A Lucie, chceš něco dodat? Chtěla bych dodat, že to je velmi zvláštní. Ale máme tady novou zprávičku, která mi, ano, teďkom dorazila. Takže chtěla bych vám říct, že od nás, z kolegů, emigrovala jistá Jíťa. Jistá Jíťa,
do Anglie, která tam prostě se odstěhovala, začala tam prostě žít úplně jinačí život, úplně obrácený, ne s bílýma lidma, ale prostě rodí tam v Anglii děti na zakázku. No, co na to říct? To je otázka. A tyto otázky, nebo další otázky, vám třeba zodpoví náš kolega, sporták Jan Veselý. Na viděnou. A dáme si také počasí. Těšte se, jak bude a jak bylo. A nezapomeňte sledovat od 20 hodin The Best Friend Blog 2 na našem kanále. Naschledanou. Naschledanou a pěkný večer. 'Dobrý večer u sportovních zpráv, vítá vás Jan Veselý neboli Česílko. Takže, co tu máme ze zpráv ve sportu nového? To, že třeba Honza Nedvěd s bratrem začali hrát fotbal a ještě s tím druhým Nedvědem, takže v tom mám docela maglajs. Takže dál. Ronaldinho prý spal s Alenou Šeredovou, což Buffon nepřežil. Takže jí vykop a ona musí spát pod mostem. Next dál. Ale Slavie opravdu vyhrála zase nad Spartičkou. Takže těm ubožákům se řvou. Sparta! Se zhluboka směju. To by bylo dneska všechno ze sportu. A dále tu máme, počkejte, informace z dopravy. Takže na Nuselském mostě je číslo 3. Je tam nízká průjezdnost. K Davicím máme 6, tam ani nejezděte. Holešovičky 9. Tam se auto nehne. Asi stojí na parkovišti. Takže a to je vše. Ještě poslední uzavírka. Máme na silnici číslo 9/62. Nikdo neví, kde to je, ale nejezděte tam. Čego, a bouračka se stala ještě v Častolovicích a u takového hřebčína, takže vypadalo to tam jako 2 mističky. Takže vás zdraví Jan Veselý neboli Česílko, Helmička, zdraví vás všechny diváky, občas mi zavolejte, bude to fajn. Teďkom tady máme počasí. A jak bude zítra a jak bylo včera? Včera jsme měli takové teplotky spíš k mínusu, -3, ale vypadá to, jak to vypadá na teploměru? No, máme -1. Takže bych vám radila, zítra bude oblačno až polojasno. Trošku průtrže těch mračin jako bude. Ale čertví, že jo, nikdo nikdy netuší. Takže bejt váma, vemu si pořádný deštník, protože určitě bude pršet. Bude pršet, možná padat trakaře, kdo ví, možná ryby, nevím. Takže bych vám radila, abyste se pořádně oblíkli, teďkom to hodně řádí, teďkom jsou samý nachlazení a chřipky. Radila vám, protože mě trošku bolí v krku, abyste teda jako řádně se koukali teda na to počasíčko, abyste teda věděli, jak bude. Takže jsem vám to v podstatě řekla a já se bejt vůbec už nemusím, no. Vážení diváci, vítejte v hitparádě Car. Car. Ano a vítejte, je to pořad plný lifestyle a hudební scény. Blondes, Rubes. Bliv. A dnes uvidíte 3 soutěžní klipy. Ano, je to Be My Lover.
And Celeste Buckingham, Run, Run, Run. A Britney. And Will.i.am. Takže můžete si... Koukejte a hlasujte. Hlasujte na číslu 906, 90, 50, 70, stejně pod váma bude napsaný jiný. A hlasujte a příští týden se dozvíte. Action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. We saying oh we oh we oh we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And
shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rockin' with Will I Am and Britney, bitch. Bring the action. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo. Rock it out, rock it now. If you know what we talking about. Burn it up and burn down the house. Half, half, hey, yo. Turn it up and gon' turn it down. Here we gon' shake the ground. Cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club? They looking at us. They looking at us. They looking at us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Now rockin' with Will.i.am and Britney, bitch.